tomto videu si ukážeme, jak ve Flexi zaevidovat interní doklad. Interním dokladem se účtují například operace související s kurzovými rozdíly nebo zbytkové rozdíly. Ihned na začátku je třeba si říci, že interní doklad není možné párovat s úhradou, slouží pouze pro zaúčtování. Do agendy interních dokladů přistoupíme buď přes hlavní menu, modul účetnictví, nebo vepsáním interní doklady do řádku pro vyhledávání. Pomocí tlačítka Nový otevřeme nový záznam pro evidenci interního dokladu. Stejně jako v ostatních agendách, i zde je nutné vybrat typ interního dokladu. Vyberu standardní interní doklad. Do interního dokladu se automaticky předepíše datum vystavení a zaúčtování, a to datum vytváření dokladu. Dále vyplníme partnera, popis, můžeme případně změnit měnu. V případě, že vyplníme číslo došlé, automaticky se nám toto číslo doplní i do pole pro variabilní symbol. Vybereme předpis zaúčtování a středisko, případně zakázku a činnost. Pod hlavičkou dokladu se základními údaji se nachází tabulka pro vyplnění částky. Částku je také možné do dokladu zanést přes položky pomocí tlačítka Nový v dolní části formuláře. Položku je možné také otevřít v detailu a upravit zaúčtování a údaje, které mají příslušet právě této konkrétní položce. Údaje evidované na položce dokladu mají poté přednost před údaji evidovanými v hlavičce a tak i vstupují do účetních výkazů. V levé části formuláře můžeme vidět svislé záložky, ve kterých můžeme editovat zaúčtování dokladu, kontaktní osobu a případně připojit k dokladu libovolnou poznámku. Ve spodní části formuláře se také nachází okno pro přiložení libovolné přílohy. Jako každá agenda ve Flexi, i formulář pro editaci interního dokladu nabízí další funkce pod tlačítkem 3 teček. Naleznete zde funkci uzamčení dokladu, storno, přehled změn záznamu a další. Samozřejmostí je také možnost zobrazení vazeb. Nezbývá už nic jiného, než doklad uložit. S agendou interních dokladů se dá dále pracovat stejně jako s ostatními agendami, tedy filtrovat v ní, upravovat zobrazení sloupců nebo ve sloupcích záznamy řadit. I zde naleznete pod 3 tečkami další funkce, buď vztahující se pro celou agendu nebo jen vybrané doklady. Naleznete zde například funkci hromadných změn nebo nabídku importů a exportů. I v této agendě je dostupná sumace dokladů. Při některých účetních operacích se interní doklady generují automaticky, například při generování závazků z mezd nebo právě již zmíněné kurzové rozdíly při párování banky s doklady v cizí měně.